zase vyzkoušíme hádky, jo? Stojím, hádka, díl toho místa, jo? Jsme si říkali, teda pěkně na půl, jo? Takže. Jo? Ještě blíž, musíme tam. Tady do pětku, jo? Ano, ano. Loket výš, tak, dávno. No. Co stejné ze zadní ruky, jo, postavím se k totému a pěkně z zadní ruky, jenom háky, jo, stojím a... Jo? Nechtěla mi tam vstát. Tak, jdu. Tak. Zase loket nahoru. Ano. Ano. Jo. Výborně, stačí. V podstatě to, co bude v té volné sestavě, teďka děláme v reálu na to svém, jo? Takže tak stojím a pěkně. Bum, bum. Jo, takže. Na lokty pozor, ať jsou pěkně nahoru. Aha. Jo. Ano. A nezapomínám ani na ramena, jo? Aha. Ano. Jo. Jo, ještě. Tyha, co znamená? Tak je to bez ramena, tak je to z ramenek, ne to znamená. Bum, bum. Jo. Tam, jo. Tam. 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 Na krátkou vzdálenost se postavím a přední ruky, jo, pěkně. Tady jsme říkali, musí tam vidět ten pohyb, ten předozadní, jo, nemůžu jenom tady tohle to udělat, musí to jít takhle, jo. Takže stojím a udělám. Jo. A přijdu pomalejší tempo. Mám stát tak blízko, jo? Tak, já přijde zase na krátkou vzdálenost, jo? Tak, jo, to má ještě vzdálenost. Udělej tohle a bůh, tak, jo. Jenom k bradě to ještě vracej. Koho? K bradě vracej bude. Jo, jo, ano. Stačí, jo, stojím a přitom tomu pěkně bům, jo? Stojím a... Jo? Tak. Ano. Ano. A ještě. A ještě. To je to.